V rámci konference cestovního ruchu Stop and Stay, konané v Litoměřicích, proběhne již po čtvrté také soutěžní výstava fotografií Život a cestovní ruch v Českém středohoří. Porotci hodnotili snímky zaslané do soutěže od profesionálů i amatérů různých věkových kategorií. Letos se jich přihlásilo 18. Celkový počet prací, které jsme dostali, je kolem 50. Porota dnes vyhodnotila výsledky a výstava a vyhodnocení se bude konat 31. března na Hradě v 15 hodin.